Cestovatelé a výletníci, hlásí se vám Míša Kudela s dalším výletem po Moravskoslezském kraji. Tentokrát si vyšlápneme na kole ze Starého Jičína až na hrad Hukvaldy. Ze startu až k cíli nás povede cyklotrasa číslo 502, která je dlouhá 24 kilometrů. Náročnosti se nebojte, má jen střední obtížnost, což znamená sem tam kopeček. Jako vždy se budeme držet cyklostezek a vyhýbat silnicím s hustým provozem. Ze zříceniny hradu ve Starém Jičíně nás trasa s krásnými výhledy zavede do uliček měšťanského Nového Jičína. Rozhodně doporučuji zastávku v Žerotínském zámku a zdejší stálou výstavu klobouků. 502 pokračuje pohodlně až do malebného Štramberka. A Štramberk, ten stojí rozhodně za delší zastávku. To městečko má prostě atmosféru. Zkuste vyběhnout všech 167 schodů Štramberské trůby a ochutnejte zdejší pivo i Štramberské uši. Delikatesa. Míříme do Kopřivnice. Technické muzeum Tatra snad ani nemusím představovat. Sbírka více než 60 veteránů a dalších exponátů z produkce kopřivnické automobilky prostě stojí za to. A jsme v cíli. Velkolepý hrad Hukvaldy, ale i jeho okolí se vám bude líbit, ať už sem přijedete na rodinný výlet nebo na některou z mnoha místních víkendových akcí. Takže přátelé, neseďte doma, cestujte a poznávejte Moravskoslezský kraj s chutí.